Хорошо, Анетка. Анетка, как мы с тобой чиним? Ну, просим тебя. Ну, Гала, там маешь нечто малого, но... Что вам это тоже? Спустя ту воду сестрит. Да, да. Если ты не мама в норме. Уж колкать, вей. Ну, то теплейший. Но они такие дети, как мои, во смес... Ona tam dám trošku, mám to těch chladů. Oni mají radši teplejší než těch 37, co se píše v těch knihách. No jasně. No jo. Tak pojď, pudrotku. No a prosím tě, no. Pobuděné. Ještě jako mám bude? Jo, tak ještě dejte se na to tam. No. Malí se drží dobře, a můžete jít jaké třeba prostora pod tím a pak druhou rukou, vždycky takhle, podřadek. Kdyby vám náhodou jste upadlo, nebo cokoliv, tak vždycky tohle to samo o sobě stáhnete takhle a pak už ji držte jenom, tady to puste, to co máte ten zadeček, to pustíte a vlastně ji držíte na chvíli, to je tak malá, že to není problém. Super, kočku, jo, kočku vy, takhle no. Anetko, tak se nebojte jí ponořit, naopak jim to udělá dobře tak, a klidně jí ještě ponořte. Ano, ale taková jako... No, oni se pohodí. Štaj? Vy si dejte tu ruku, můžete i hlavu do vody, to vůbec tím to nevadí. No, tak to otřete tím od obliče, takhle dolů, vždycky směrem. Tak to, my se na to taky museli zvyknout, my sice plavali, ale už... Anetko. Můžu takhle z té strany? Ani. Voda vy. Kňučí. Ale co ty kňučko? No ty fazíky takhle pod tou bradičkou ji umej. Ale prosím tě. Ani. Bacha ti nedostane do ucha vody. Anetko. Ani. Tak, no. Pod pazdičkama. No a to vyžené. Anetko, Ani? Ani? Anetko? No prosím tě. Anetko, Ani, Anetko, no pojď, byla voda, no, jsi byla ve vodě, no, to z téhle strany, vy máte očisko, no jo, vy koupali byť. Anetko, ježiš, no jo, jak má tyhle tvářičky. No to bylo neštěstí, veď. To bylo neštěstí, mamka tě koupala, veď, no. Ještě vypni to. Co? Ještě vypni to a tam jsou...